Tomáš Kravka, a.k.a. já, uvádí svoji upíří krvavou sérii Alfa Savci. Kniha první, Vampirismus. Část 19. Na co bejt hrdej. Do Německa jsme jeli přes Polsko. Tamní upíři měli tehdy fakt dobře vyřešený všechny možný místní, bezpečnostní a informační služby. Na rozdíl od Česka, kde poměry byly jiný a dle mýho skromného soudu smradlavější. Já tentokrát nejel v transportéru a dokonce ani v jednom autě s Anastázií a Alicí. Seděl jsem na zadním sedadle Chrysleru 300C. Vedle sebe celou dobu Bren. Párkrát nás polský policajti kontrolovali, ale jak říkám, místní upíři to měli tak vychytaný, že stačilo ukázat takovou jednu speciální průkazku. U nás v autě ji vlastnila Barbara a neexistoval problém. Jestli moje znekřtění proběhlo až naivně jednoduše a zdánlivě blbě, tohle bylo jednoduchý a zdánlivě blbý ještě víc. Nicméně přesně tak to proběhlo. Kontrola. Dobrý den. Cinoic Bron? Ach, transport krvi i kostnoviči. Jeď dalej. Víš, díky čemu to šlo tak hladce? Jasně, že jo. Bohatství. Všechno to bylo koupený. A zrovna v Polsku se fest hlídalo, za co upíři zaplatili. Peněz máme jak sraček. Někdy mi připomeň, abych ti vyprávěl, jak mi Anastázie řekla o Jantarový komnatě a o tom, co s ní legionáři provedli. Nebo o tom, jak upíři obchodovali s rukopisama Alexandrijské knihovny, kterou než zapálili, vykradli. No, takže Chrysler 300C a pokračování vyprávění. Řídila Albina Kaminská, spolujezdec její sestra Barbara. Vzadu já, můj Bren a Kazimíra Slivka. Kurva nevím, kdo dělal zasedací pořádek, ale určitě Alice. Mrcha. Víte, co Kazimíras dokázal? Za prvé se teda zotavil z vězení. Slušně houževnatej žmudín. Za druhý už měl zase pečlivě nakroucenou trvalou a čerstvej melír. K tomu smrděl jak drogérie, vyluzoval heavy metalový pištění, když se mu něco líbilo. Třeba koně u cesty a tak. Takže to dělal často. A navíc se ověsil pochromovanýma doplňkama, až mě z něj pálily oči. Do píči, proč zrovna já musel sedět vedle tohodle manekína přihřátýho heavy metalu? Na první benzínce jsem si koupil nekvalitní sluchátka a z telefonu jsem drtil mozek výběrem z alb od Extreme Noise Terror, Sick on the Bus, Discharge, Anticimex, Chaos, Amebix, GISM, Extinction of Mankind, World Burns to Death, Driller Killer, Dread 101, Guided Cradle, Piss Christ, See You in Hell, Wolf Brigade, Dysphere, Victims, M40, Drop Dead, Instinct of Survival, Giuda, Adacta, Nazm, Insect Warfare, Wormrot, Agathocles, Carcass, Siege, Rorschach, Lycanthropy, Power Trip, Skip Life, ACXDC,
Víkend Nečos, Coke Bust a podobných umělců. Do Bavorska to byl kus, takže došlo i na kousky od Darktone Bathory, Edge of Sanity, Bloodbath, Brutally Deceased, Benediction, Summoning, Tsuder, Take, Nargarot, Gorogoroth, Celtic Frost, Morgul, Carpathian Forest, Otras, Dissection, Marduk, Trollech. Byla toho mrda a jen díky ní a cigáru neletěl Slivka za jízdy z auta. I když jsem ho neslyšel, sral mě. Byl to první hyperaktivní upír, co jsem poznal. Když nemluvil, aspoň vyluzoval zvuky. Když nevyluzoval zvuky, bubnoval nohama. Když ne nohama, tak prstama rukou. Když nebubnoval, tak nahlas a s otevřenou hubou žvejkal. Většinou ale dělal všechno tohle dohromady. K tomu buď pohazoval hlavou, čechral si háro prstama, nebo na někoho mrkal a smál se tomu jak pitomec. Jo, a tu žvejkačku měl v hubě snad pořád. Podle mě žvejkal, i když spal. Prostě nevydržel ani 3 skurvený sekundy v klidu. Problémy začaly na hraničním přejezdu do Německa, ale tehdy jsme o tom neměli ponětí. V Polsku to měli upíři dobře zmáknutý, ale jak jsem několikrát říkal, tohle neplatilo pro Česko a logicky ani pro jiný státy. Na neštěstí jsme se zařadili mezi prvními, kdo poznal, že i v Německu upíři ztratili dřívější kontrolu. Když to nazvu hodně mírně. Za tuhle událost, kterou brzo popíšu, jsem vlastně mohl já, Vojtěch Siekerovič, Samuel Brelevsky a Jaroslav Šmour. My všichni totiž měli závažný záznamy a v té době už se někdo kurva snažil, aby se o nás vědělo. Strategický místa, jako například letiště a hraniční přejezdy, se evidovaným upírům najednou staly daleko nebezpečnější, než bejvalo. Což jsem vlastně nezažil. Prostě se stalo, že lidi jako Krvčenko, Mrtvolovič, Oživlakov se postarali, aby takoví jako já byli sledovaný, jak jen to šlo. Skurvenej sráč, z podstaty fízl. Fuj. A nejhorší je, že v tom byl zmrt dobrý. Pamatuješ, jak jsem se sral, kdo dělal zasedací pořádek? Teď se o něm dozvíš víc. Jelo nás 16. 16 postav je pro toho, kdo vstřebává tenhle příběh, možná hodně. Ale nemusíš mít strach. Počty se brzo zredukujou. Kde jsem to skončil? Jo, zasedací pořádek naší slavný 16. První auto Toyota Hilux. V něm posila z Česka. Kliďas, Svatopluk Štorm a sourozenci černí na válečný stezce. S nima ještě Balomar, nejstarší z nás. Po Hiluxu jel jako druhej náš Chrysler. V něm já, Heavy Slivka a polský sestry Kaminský. Zbytek seděl v transportérech. V prvním Anastázie s Alicí, židovský švihák Brelevi a záhadnej Jaroslav Šmour. V druhém kosmickou temnotou políbený sympatiáci Mordred a Darcius, čarodějnice Vrbkovcová
a Maniak Sjekerovič. Mám na ně hezký vzpomínky, protože to bylo moje upíří mládí. Na nich já viděl rozmanitost jednotlivců, tolik blízkou rozmanitosti lidský. Zároveň byly tyhle osobitý jedinci u toho, když se zarazil poslední hřebík do rakve mojí přeměny. V té pak už ležela moje duše a leží tam pořád. Přišlo totiž zjištění, že konec a záhuba jsou pořád blízko. Je to zvláštní, když víš, že seš nesmrtelný tvor, najednou vidíš život jako závod o to, jak dlouho se dožiješ, abys viděl co nejvíc. A aspoň já to tak měl a mám. A je děsivý, že tu šanci spatřit odteď už všechno ti někdo vezme lusknutím prstu. To jsem tehdy vlastně viděl poprvé, když nepočítám milosrdný usmrcení Lucie Černý a Adolfa Albrechta, ale to bylo něco docela jinýho. Není důležitý, kde přesně se nám to stalo. Důležitý je, že se to stalo. A že k tomu došlo někdy ve 2 ráno, nevím kde v Německu. Daleko od poslední obce a zároveň daleko před obcí nejbližší. Jedeme, jedeme, jedeme. Pořád se můžeš cítit tak, jako by jsme spolu seděli v hospodě a já ti to říkal, i když teď zrovna neúplně zvesela. Takže jedeme, jedeme, jedeme. Já poslouchal Bloodbath Outnumbering the Day a najednou krupobytí kulek. To máš, ty vole, pocit, že sedíš v hrnci, seš třeba špageta nebo knedlík a najednou se venku strhne apokalypsa. Kolem uší ti to svinsky hvízdá a není to pára. Nad hlavou ti mlátí železo o železo a není to poklička a hrnec. Asi bych to neměl odlehčovat, ale nechci tě traumatizovat úplně šokově, ideálně vůbec. Hilux před náma v tom chaosu nejdřív nebrzdil, pak až moc prudce. Albína docela řízení Chryslera zvládala, ale všechno se dělo dost rychle, takže vlastně těžko říct. Každopádně nebylo auto, co by to neschytalo. Smrt nad náma roztáhla hnáty a začala sbírat. Viděl jsem okamžitě hovno. Jakmile to totiž začalo, instinktivně jsem se vrhnul za sedačky. To samý napadlo Slivku, takže jsme se srazili hlavama a až teprve potom jsme se nějak poskládali jeden přes druhýho k podlaze. Do auta bubnovaly kulky a mě dusila ta parfumérie, kterou byl Slivka nasáklej. Pamatuju si, že mi tehdy hlavou blesklo, že takhle chcípnout nemůžu. Pak se ozvala rána, střepy, dým, zmatek, krev. Náš Chrysler narazil do Hiluxu a my se v autě přeskládali do ještě debilnějšího proplatence těl. Podařilo se mi uvolnit jednu paži, i když jsem si nejdřív myslel, že veškerá její hybnost se vykloubila. Skoro jsem se vyškrábal do aspoň trochu lidský pozice, když to do nás zezadu narval transportér. Ze 3 našich aut teď byly harmoniky, plechy zkroucený, okna vysypaný. Z autoharmonik navíc vznikaly cedníky, zmatek, blikání výstražných, airbagy, smrad benzínu, krupobytí ráže 5,56 mm. Jak bych to jen sdělil správně?
Ocitli jsme se v nezáviděníhodné situaci. Byli chycený a až po uši v průseru. Takovým tom hodně blbým. Topili jsme se v krvavých sračkách, dostali se do fašírky ze syrových fláků masa a hoven. Nezbývá mi, než to popsat věcně, protože tenkrát jsme dostali jak svině. Ty auta, kde jsme seděli, redukovaly šanci zasažení o dost míň, než bych čekal a hlavně chtěl. Já sám chytil kulku do paže pod ramenem a to zrovna tak blbě, že mi kus svalu plandal jak nemoc zmenšená, roztlemená huba buldoka. Můžu mluvit o štěstí. Ta přepadovka, co nás smrdala olovem, mířila v začátku hlavně na řidiče. V tom bylo moje štěstí, že jsem to jak zázrakem chytil jenom do paže. V našem autě měl ještě větší kliku Slivka, který ho netrefilo nic, ale Albína to schytala strašně. Do hlavy. Viděl jsem to hodně zblízka. Dostala ji do spodní čelisti. Střely z útočných pušek rvou plech, rvou těla. Ten zásah ji hodil hlavu dopředu a zároveň vpravo, až se mi z té razance zkroutil žaludek a měl jsem v něm husí kůži. Hned po tomhle schytala Albína další 3 rány a tím skončila. Zbytek její hlavy a mrtvolný torzo sebou bezvládně pleskly o volant. Smrt. Šok. Zamrznutí. Barbara stihla vyskočit z místa spolujezdce na silnici. Mě tam nohama dostrkal Slivka. Pak mi na hlavu hodil můj Bren. Díky Kazimírasovi se nestalo nevím co. Za to vím, co se stalo. Upíří matky si mě hlídali. Jedinej pohled na Alici a sebral jsem se natolik, abych dokázal analyzovat nejjednodušší myšlenky a zároveň mohl hejbat vlastním tělem. Nehezky mě přitahoval pohled na ten masakr na místě řidiče Chrysleru, ve kterým jsem ještě pár vteřin zpátky seděl. Bylo to jako dívat se na nějakou projekci, co ti přímo do mozku vysílá signál, že stačí málo, abys ty byl ten mrtvej. Fascinující hrůza. Kdo útok přežil, dostal se na tu stranu aut, co my. Viděl jsem moje Matre Sanguinis a několik dalších. Chyběl Svatopluk Štorm, Martina Černá, Albina Kaminská a Samuel Brielevi. Každý z nich po smrti. Chyběla i celá posádka transportéru, co jel jako poslední. Mordred útokem projel a on, Darcius, Vrbkovcová a Vojciech se dostali nevím kam. Já měl vyřízenou celou jednu paži a Balomar na tom byl stejně, a to nepřipomínám amputaci jeho končetiny. Stejně jako já to teď totiž chytil do jeho poslední ruky, navíc rovnou 2krát. Osud byl vůči němu krutej a starý germánský bohové se mu zrovna asi vysmívali. Rány schytala i Anastázie. Střelný zranění předloktí a stehna, povrchový zranění krku, kulka jí jako zázrakem jen lízla přes kousek šíje. Každopádně daleko horší zranění utrpěl Štěpán z rodiny Černých. Ten
na tom byl určitě ze všech nejhůř. Možná to způsobila střelba, možná havárie, já vlastně nevím. Každopádně od pasu dolů ochrnul a byl jak řešeto. Kurva silně tehdy krvácel. Na kluka, co během 2 týdnů ztratil obě sestry, hodně zlý. Balomar ho dokázal jednou rukou vytáhnout z auta na asfalt silnice, ale jak byl sám zrasovaný, nejspíš přitom Štěpána ještě víc dokurvil. Jakmile jsme zalezli za auta na stranu spolujezdců, už to docela šlo. Měli jsme v tom neštěstí hned 2krát štěstí. První bylo, že po nás stříleli jen 2 lidi, z níž jednomu se po pár ranách zasekla puška. Jo, stačil 1 lovec upírů, dobrá pozice, relativně slušná muška a i skutečnost, že jsme byli dost dobře odolní bytosti, byla piču platná. Každopádně druhý naše štěstí bylo, že jedna z kulek usmrtila Samuela Breleviho. Asi to zní blbě, ale Samuel Brelevi se daleko v minulosti zaklel. Vzpomínáš na jeho známost s Arvédem Smíchovským a Felixem Cámarou? Okultisti, stará škola, poctivý uctívání ďábla, černý mše, opium a život zasvěcený stejně tak vyjedění jako odvrácený straně. Jejich vazby na satana by jim čarodejnice Vrbkovcová mohla jen závidět. Co to znamenalo? Brelevi umřel a v ten moment se spustila kletba. Stalo se něco, co vyvedlo útočníky z míry a poskytlo nám moment překvapení. Víš, jak to vypadá, když se spustí upírova kletba? Já viděl jeho mrtvolu na sedačce auta. Kůže a maso z něj samo opadávalo, jako kdyby ho někdo dobře uvařil. Sjíždělo to z něj přímo na sedačku a níž, ke krásným polobotkám z kvalitní kůže a na gumovej kobereček. Obnažovala se jeho kostra, v hrudním koši se houpaly náprsní hodinky, jak tam při sesuvu lidskýho sajrajtu uvízly. Znásobená rychlost rozkladu, líp to pro tebe nepojmenuju. S kurevsky patřičným odstupem byla ta noc čímsi krásná. Zážitek vesměs hroznej, ale já jsem svědek všeberoucí, takže ani ta krása v tomhle strašném zmaru mi neunikla. Přiletěla totiž hejna netopírů. Kolem našich těl jich křídlama mlátily stovky. Vířilo to nad náma jak ve filmu od Hitchcocka. Ty tvorové věděli přesně, pro co jdou. Sedali na zbytky Breleviho. Vypadalo to, jako by se v něm chtěli uhnízdit všichni netopíři, ale až v jeho hrudním koši zjistili, že to nesvedou. Byla to zvířata a upír je někdy pradávno domestikoval. Nejen to. Netopíři vyletěli z jeskyní dřív, než první z nás mohl tušit, že bude umírat. To jsou věci, který rozumem nepojmeš. Příroda funguje božsky. Řekl bych tehdy čestně a s úctou Darwinovi, kdyby tam s náma byl. Netopíři si vzali Breleviho duši, aby ji uchovali a po čase zase vložili do schránky z masa a kostí. Chápeš, že to v podstatě znamená znovuzrození? Já ho totiž po letech zase potkal. Už pak působil jinak, ale byl to on.
Možná ti připadá, že to předbíhám hodně daleko. Můžeš si říkat, jaký to má smysl. No, kdyby prostě jen zemřel, nezůstal by ničím jiným, než s trochou snahy, vzpomínkou. Takhle, ale na toho krasavce z první poloviny 20. století třeba nezapomeneš. A třeba taky přijde chvíle, kdy ti to udělá radost. Za to Albína, Štorm a Martina Černá, na ty už si asi nevzpomeneš. Já jo, já nikdy nezapomněl. Říkal jsem ti přece, že patřili mezi první upíry, co jsem potkal. A možná jsme ty a já v tomhle stejný, možná ne. Každopádně já si hejčkám vzpomínky na první upíry, který jsem znal. Moje vyprávění je život. Popisuju ti chvíle z mýho bytí. Mohl jsem být třeba ty, nebo někdo z tvojí blízkosti. Ale jsem to já. Martin Syrovčák, týpek z Malšovic v Hradci, upír na vzestupu, člověk na ústupu. Už jsem ztrácel starýho sebe. To nešlo skloubit. Vždyť jsem právě ležel na asfaltu za rozmrdanejma autama, bouračkou a palbou rozmrdanejma autama. Sám zraněnej. Kolem mě upíři, co tohle v Německu nečekali. Mezi nima pár mezinárodně hledaných, včetně mě. Proti logice a z přirozenosti za to mohla shoda mezi organizací katolíků, komunistickou klikou a kultistama, co kradli démony. S Bohem všechno starý. Chci nový jméno. Chci novou identitu. Chci do novýho života skočit tak, aby až dopadnu, moje martensky lámaly kámen. Chci dupat po svinstvu a mojí existenci dát cíl. Třeba jí zasvětit zabíjení démonů. To mi zní jako něco, za co se nemusíš stydět před nikým. Před fízlem, tchánem nebo třeba před revizorem. Prostě to zní hustě. Navíc lidi mám furt ještě rád. Někdy. Občas. Poznámka autora. Nečum. Víš, jak to na té silnici dopadlo? Jak jsem říkal, adaptuju se rychle. Někdo z mých lidských předků musel být válečník. S povislou rukou jsem rázným krokem došel za transportér. Mohl jsem ho otevřít z boku a úplně minimalizovat možnost zásahu terče. Mně. Zase až tak dobře se ale neadaptuju. Ten předek byl nejspíš víc berserk než stratég. Možná oboje, nevím, neser mě. Otevřel jsem auto zezadu, sera na všechno. Kulky, netopíři, smrt, rozklad, srát na všechno. Rukou, co nevypadala jako jateční bulldog, jsem vytáhl futrál s poloautomatickou odstřelovací puškou Barrett M82A1. Táhli jsme tu svini už z vily u Orlice a já se těšil. Kulky, netopíři, smrt, nasrat. Došel jsem k Alici a futrál jí vtiskl přímo na kozy. Alice byla snajper. Taky moje matka krve. A navíc ještě hrozně hotčik. Dál je to nuda. 2 střely během 2 minut a pár sekund. To znamená, že v sekundě 0 sestřelila Alice střelce. O 134 vteřin později vystrčil hlavu druhej lovec, takže v tom čase to odesral on. A tím bylo na pár minut po problému.
respektive nám pár minut nehrozila smrt. Co nesvede v podstatě jeden dobře připravený lovec upírů a útočná puška ráže 5,56 mm. Na tomhle, co se nám stalo, je jasně vidět, že jako upíři nejsme nepřemožitelní superhrdinové. A když někdo stanoví odměnu na hlavu některýho z nás, objeví se lovci, novodobí zaklínači, profesionální zabijáci, strážci klidu lidských obydlí. Tenhle pracoval s parťákem. Dokázal nám přijít na stopu, rozhodně se nebál jít proti přesile. Naopak vybral místo a plán, aby naše přesila nic neznamenala. Ze začátku mu to vyšlo až kurva dobře. Během chvíle zastavil 3 ze 4 našich aut a zabil 4 z nás. Několik ostatních zranil. Kdyby jeho parťák nebyl tehdy tak k hovnu, těžko říct, jak by jsme dopadli. Určitě o dost hůř. A to nemluvím o tom, že nepoužíval postříbřený střely. Takhle jsme přežili a jeho i s parťákem Alice sejmula. Dobrý je, že tyhle námezdní lovci upírů většinou pracují sami na sebe. Nehrozilo proto, že v bezprostřední blízkosti budou další. Díky tomu jsme měli čas vyřešit, co dál. Já šel s Alicí a Šmourem obhlídnout to místo, ze kterého na nás lovci upírů zaútočili. Nic zajímavého. Pole táhnoucí se podél silnice. Jedinej vyvýšený bod v dohledu, malej neoranej kopec, na kterým rostl starý dub. Pod ním zaparkovaná Toyota lovců, mimochodem taky Hilux. Odtud to spustili. Těla jsme nechali ležet, jen poznamenám, že to asi byli bejvalí profesionální vojáci. Ale vzali jsme si jejich pušky, ty měly hodně kvalitní optiky. Toyotu jsme taky zabavili a přivezli ji před 3 naše rozmlácený auta. Narychlo jsme přendali to nejdůležitější a naložili Štěpána. Kazimíra Slivka mezi tím stihnul dost slušně zastavit, nebo aspoň výrazně zmírnit jeho krvácení. Ale i tak byl poslední z chovatelského rodu černých hodně na sračky. Chudák. Potřeboval doktora, ideálně hned. Toyotu s naší výbavou a Štěpánem řídila Alice, ale odjela s nima i Anastázie a Barbara Kaminská. A já byl rád. Ženy si zaslouží mít vždy tu nejlepší možnost. Aspoň podle mě. A popravdě jsem rád, že Barbara zmizela. Po ztrátě sestry vypadala, že jediný špatný pohyb, jediný nevhodný slovo by jí přimělo trhat hlavy. A jak víte, já uměl často říkat nevhodné věci v nevhodný čas. No nic, stál jsem tam, křivák zničenej, biceps levačky na sračky. Balomar de facto ruce neměl, respektive jednu jo, ale k používání teď nebyla. Šmour vypadal dost v klidu, akorát teda tvář a hřbety rukou měl šíleně poškrábaný střepama. Heavy Slivka byl v pohodě úplně, žvejkal, culil se. Nejvíc to odnesl jeho účes, ale to už stihl samozřejmě napravit. Silná 4 pro další dobrodružství. Kurva práce, bohové, to mě poserte.